Tak, mám to? Tak jo. Tak jo. Dám to tam takhle. Jo, takhle. A jo, a jo. Takhle přiblížíme to do, takhle, jo, jo, úplně. Jo, anebo, spíš to necháme takhle, takže. Ahoj, čau lidi, čau. Já vás vítám u mého dalšího videa, je tady Tomášek 007 CZSKLP 1000, dejte like, odběr a pokud se vám videa líbí, tak dejte samozřejmě like, odběr, ať máme víc odběru, jak PewDiePie, my to společně dokážeme, že jo? A toto videjko bude můj první ask. Jdeme na to! Ještě jednou, pokud se vám videjko líbí, tak dejte teda ten like a nedávejte hejty. Hej, tři dny skurvený je to do prdele. Tak, mám tady svýho iPhonea a mám tady 10 otázek. Ptal jsem se, mám tady, jdu na Facebook, protože na Facebooku mu nic nepsali, co? Ok, tak jdem na Instagram, jo? Tak jo. Psali mi teda kámoši ze třídy na Instač, jo? A mám tady teda 10 otázek, psali mi na Instači, kámoši, a jo, Instač. Tak jo. Už jsem asi říkal, že mi to psali kámoši. Tak jo. První otázka, jaký máš mobil? Tak já mám iPhone, píčo, nejlepší mobil ever, doporučuju, žádný jiný. Prosím vás, Samsung to je sračka, nejlepší jsou stejně tu tě iPhone, takže jo. Takže jo, co tady, já to nemůžu přečíst. Mami, co to je? Co já to nemůžu přečíst? Jo, chceš mít nějaký tetování? Tetování nechci, protože ty, kteří mají tetování, tak jsou ve vězení. Jo, fuj, tetování nesnáším. Ty, kteří mají tetování, tak jsou to skurvený hejtři. Je teda prdele. Tak. Tvoje oblíbená barva. Tak moje oblíbená barva je červená. A jo. Tak jo. Cože? Jo, aha. Pardon. Tak jo. KFTčko nebo Mekáč? Já mám určitě radši, pardon, já neumím mluvit. Tak teď se udělá střih. Tak jsem tady zpátky, rozmyslel jsem si to. A mám teda určitě radši Mekáč, protože cheeseburgery jsou nejlepší. Tak jo. Tak doufám, že to funguje, jo? Tak. Jirka Král nebo Fety Pillow? Tak určitě Jirku Krále, protože Fety je to tlustý kokot. Tak. Co je tuto? Máš rád fotbal? Fotbal mám rád. Nejlepší je Messi totiž. A teď. Jo, co to je? Instač, Instagram, takže Instač anebo Facebook. Tak já mám určitě radši Instač než Facebook, protože Facebook ani neznám. Znám jenom Facebook, ale Facebook se přece píše Facebook. Takhle. Jo. Tak. Co tady ještě? Jinak, abyste se ptali, tak před chvílí jsem hrál Minecraft, teď jsem si zdal Batmana, hraju Batmana, no jo, takhle, ty jo. Dobrá hra, doporučuji, 10 z 10 IGN. A nebo ještě doporučuji GTAčko je taky dobrý. Tak jo, už to bylo 10 otázek. Doufám, jestli ne, tak
Jděte to do prdele, hejtři. Takže doufám, že se vám videjko líbilo. Jak říká, dejte like. Dejte tam ten like. Já se s váma těším, já se s váma těším u dalšího videa. A ne, dejte like, odběr, čau. Tak, teď to vypnu. Rychle, než mi brácha načapá, že jsem mu ukradl foťák, tak jo.